Nejrychlejší a nejsnazší způsob, jak dramaticky změnit ženský vzhled, je přidat trochu barvy na rty. Mám pro vás pár tipů, jak vytvořit opravdu perfektní rty. Nejprve obvykle nanesu kolem rtů korektor jako vnější konturovací tušku. Rty tak budou vypadat plnější a výraznější. A zároveň nám to pomůže zajistit, aby se rtěnka a tuška na rty nerozpíjely. Když chcete vytvořit přirozené, plné a smyslné rty, měla byste si vybrat tušku na rty, která odpovídá odstínu vnitřní části vašeho rtu. Nejlepší je začít od koutků rtů a malovat linku směrem ke středu spodního rtu. Když malujete spodní rt, můžete maličko přetáhnout přirozený tvar rtů, aby rty vypadaly o něco plnější. Pak orámujte horní rt. Opět začneme od koutků, pak na druhé straně je to tenká, jemná linka. Pokud chceme, aby rty vypadaly plněji, můžeme uprostřed spodního rtu použít světlejší odstín tušky nebo doprostřed spodního rtu naťukat trochu korektoru. To vytvoří dojem, že máte plnější, jakoby našpulené rty. Při nanášení rtěnky vždycky používám štěteček na rty, který mi umožňuje přesněji ohraničit tvar rtů a výsledek je rovnoměrnější a déle vydrží. Začnu od koutku spodního rtu a pokračuji doprostřed, kde smíchám světlejší odstín tušky nebo v tomto případě korektoru s odstínem rtěnky. Když je spodní rt hotový, začnu pracovat na horním rtu. Postup zůstává stejný. Začnu ve vnitřním koutku horního rtu, pak v druhém koutku a nanáším rtěnku směrem vzhůru. Pozor na to, aby se odstín tušky dobře prolnul s rtěnkou, aby líčení vypadalo přirozeně. A aby rty byly ještě trochu lesklejší a přitažlivější, přetřu rtěnku vrstvou téměř bezbarvého lesku na rty s lehkým růžovým podtónem. Když si vybíráte rtěnku, nebojte se experimentovat. Určitě vás překvapí, kolik odstínů vám ve skutečnosti sluší.